Zdražování energií v Česku pokračuje. Největší hráč na tuzemském trhu s elektřinou ČEZ oznámil už čtvrté letošní zvýšení cen. Tentokrát se týká hlavně nových zákazníků. Naposledy přitom ČEZ zvedal ceny před několika dny, když začal platit nový ceník. Další měsíc, další zdražení. ČEZ navýší své ceny za elektřinu už od 1. srpna. Nejčastěji bude zdražovat zhruba 10%. Elektřina se od srpna zdraží nejenom nově příchozím klientům, ale také těm, kterým končí dlouholetá fixace ceny. Vláda ale ani přes skokově rostoucí ceny žádnou okamžitou pomoc nechystá. Zdražení o 9% nepovažují někteří za zásadní. Ceny rostou někdy velmi výrazně, 9%. Asi bych neřekl, že je nějaký skok. Nabízí se tady to odpuštění poplatku za obnovitelné zdroje, dočasné snížení DPH a jsou to věci, které sice jsou plošné, ale jsou okamžité, rychlé, jasné. Dočkat se pomoci od státu by se lidé mohli na podzim, potom co projde legislativním procesem takzvaný energetický zákon. To podstatné je, že tam zavádí takzvaný úsporný tarif a ty jeho parametry právě bude moci vláda pružně upravovat. Po schválení novely vláda rozhodne, jakou slevu odběratelům zajistí. Spekuluje se o 15 až 20%. Zdražuje ta elektřina z toho důvodu, že se zejména tedy válčí, že je nedostatek plynu v Evropské unii, že Rusko hrozí vypnutím plynu, protože v celé Evropské unii podstatná část elektřiny se vyrábí z plynu. Nezdražuje ale jen ČEZ. Například pražská elektrárenská společnost PRE zdražuje od 1. srpna svou nabídku nefixovaných tarifů v některých případech až o 50%. Lukáš Richtár, Televize Nova.